Ahoj, všichni vás zdravím a dnes bych s váma chtěla rozebrat velmi ožehavé téma, kterým je vypadávání vlasů a jaký faktory my můžeme ovlivnit a které už my prostě neovlivníme. A na závěr si ukážeme pár některých produktů a co si o nich myslím. A ještě bych vás chtěla upozornit, že nejsem ani lékař, ani dermotrichológ, jsem kadeřnice. Takže já budu mluvit tak nějak ze svých zkušeností, co jsem za ty léta s klientkami načerpala a tak nějak, co jsem kde pochytila. Ale pokud řešíte nějaké závažné problémy na vlasové pokožce, jako je třeba různé typy ty alopecie, seborea, lupy, mastná pokožka, tak buď se doporučuje obrátit se na lékaře, anebo my máme to štěstí v České republice, že máme úžasného dermotrichologa Lukáše Rosenbacha, který je vážně v tomhle oboru prostě kouzelník. Já když jsem viděla nedávno jedno video, kde pomohl jedné holčičce malinkaté, která měla extrémní problémy na vlasové pokožce, ale předem upozorňuji, že kdo se na to video budete chtít podívat, tak není to pro slabé povahy, jako jsem třeba já jsem prostě nevydržela některé záběry se na to dívat, ale je to neuvěřitelné, co on té holčičce dokázal, jak jí pomohl. Takže kdo chcete, tak si ho klidně i na YouTube vyhledejte. Lukáš Rosenbach, se můžete na to video podívat. A právě Lukáš Rosenbach spolupracuje s firmou Capiderm, která má právě různé rašelinové zábaly, spoustu různých typů šamponů, kapiček, tonik a různých takových jako produktů, takže on vám vždycky přesně na míru každému tě dá recepturu, co je vhodné používat, proto bych ani nedoporučovala, abyste si na těch stránkách třeba Capiderm cokoliv kupovali sami. Vždycky bych to radši řešila s nějakým tím dermotrichologem. A když si zajedete na stránky Capiderm, tak tam dokonce najdete právě salony, které jsou na to proškolené a které vám jsou schopné to produkty prodat a následně doporučit domů, co byste měli používat. Takže tam někde prostě najdete tam salony, které jsou vypsané jakože spolupráce se salony a tam si na mapě krásně nebo vypsané najdete k vašemu bydlišti, kde se nacházíte nejbližšího nějakého dermotrichologa. Hradci Králové teda bohužel nemáme zatím, ale pokud někdo vážně řeší závažné problémy na vlasové pokožce, tak bych se spíš jako soustředila na toho Lukáše Rosenbacha. Nevím, jak to jsou tam intervaly objednání, ale určitě bych se ozvala jemu. Tak a jdeme na některá fakta o vlasech. Vím, že je všichni určitě znáte, jen si to v rychlosti připomenu. Že nám vlas vyroste měsíčně zhruba o 12 mm. Na vlasové pokožce máme 100 až 150 tisíc vlasů cca podle toho, kdo jak. Protože třeba tmavovlásky od přírody, které nejsou jako barvené, ale jsou přírodně tmavé, tak kolikrát působí, že mají více vlasů, než my třeba blondýnky, které máme takové jemné vlasy. Ale může to být i naopak, že právě ty tmavovlásky, které mají tu hřívu a vypadají, že mají více vlasů než my, tak to kolikrát je tak, že mají sice silnější vlasy, ale na počet jich mají kolikrát třeba méně, než ty blondýnečky, které mají sice jemné, ale mají třeba jakoby více. A ty vlásky nám tak pravidelně, mozaikovitě, různě vypadávají, proto se nestane to, že prostě najednou bychom někde neměli vlasy. Stát se to může, ale to už jsou právě ty problémy vlasové na pokožce, které je potřeba pak řešit s tím lékařem nebo s dermotrichologem. Ale normálně nám tak mozaikovitě sem tam tak různě vypadávají. Denně nám může vypadnout zhruba až 100 vlasů, což jako zní děsivě. A někdy máme pocit, že nám těch vlasů padá právě jako hrozně moc. A já jsem to období taky měla. A musím říct, že jsem si teda a týden pravidelně každý den, co jsem si vyčesala vlasy, tak jsem si sedla a počítala jsem si je. A pak jsem zjistila, že jich je 70, že to není ani ta stovka. Ono to bylo zapříčiněné tím, že mě už třeba vyrostly vlasy víc, než když jsem je měla krátké nebo na ježička. A najednou už jsem měla pocit, že je prostě všude vidím, všude ve sprše, kam jsem se pohla, tam byly vlasy. Ale je to tím, že mě prostě víc narostly a tím pádem jsem měla pocit, že už je víc všude zas vidím a že se něco děje, jako že mi zase víc padají. Tak to se dost často stává, že když z krátkých vlasů zase dorůstáme do dlouhých, tak najednou dojdeme do fáze, kdy ty vlasy víc všude vidíme, ale je dobré si třeba nějaký den jenom spočítat, co v kartáči nám zůstane a zjistíme, že fakt to není ani ta stovka, že to je třeba 50-70 vlasů. Takže se pak můžeme uklidnit, že je všechno v pořádku. Z jara a na podzim nám vlásky padají vždycky trošku více než normálně přes rok.
tam určitá obměna. U pejsků, kočiček tomu říkáme línání, u nás je to název telogenní efluviu. Na jaře to můžeme pozorovat kolem březen, duben, květen, jak kdo, někdo to má trošku, nikdy to nemáme všichni úplně stejně, vždycky někdo začne dřív, někdo zase déle. Na podzim to máme už tak září, říjen, ale někdo už začíná právě i v srpnu, že ji začínají hodně vypadávat vlasy. Ale je dobré si pohlídat, většinou to trvá tak 3 měsíce a pak se to uklidní. Pokud se to padání vlasů neuklidní a víte, že se to ještě víc horšuje, tak to je prostě špatný a je to už dobré pak vyhledat prostě nějakého lékaře nebo toho dermatotrichologa, který by to už s vámi řešil. Růstové fáze vlasů máme 4 už. Říkám už, protože na škole jsme se ještě učili pouze 3. Anagen, katagen a telogen. A dneska už je i fáze exogen, neboli fáze exogenní. Tak jenom stručně se na ně podíváme. Ale ještě předtím vám řeknu, jak je vlas vyživovaný a čím, protože po té, co se budeme bavit o dalších věcech, tak si myslím, že to je docela důležité vědět, aby některé věci pak seply a dávaly tak jako význam. Takže vlas, všichni víte, jak vypadá, si ho můžeme představit jako cibuli s tím, s tou zelenou natí. Vlas, vlasová cibulka, nasedá na krevní řečiště ve vlasové pokožce a to krevní řečiště tu vlasovou cibulku vyživuje. Proto je tak velmi důležitá strava a to, co do sebe dostáváme, protože to se krví té vlasové cibulce dostane a je právě vyživovaná. Když je tedy všechno, jak má být a je to v pořádku. Proto ani není dobré právě při stresu, ta kůže je napjatá, tím tam to krevní řečiště neproudí tak, jak by mělo k té cibulce. A ten vlas nedostává takovou výživu, jakou by měl. Takže proto je dobré pokožku udržovat čistou, zdravou a ne ve stresu napjatou, aby se k tomu vlasu dostalo všechno, co je potřeba. Anagenní fáze, to je růstová fáze a tam máme největší počet zrovna vlasů. To je fáze, kdy vlas začíná v vlasové pokožce růst. Máme v ní zhruba 85 až 90% vlasů. Každý zdroj uvádí trošku něco jiného, ale prostě v této fázi anagenní růstové je nejvíc vlasů na pokožce. Katagenní fáze, to je fáze, dřív to byla fáze klidová, dneska je to fáze růst se zastavil. A to je fáze, kdy vlas už se odpojuje od krevního řečiště a je v klidu. A v této klidové fázi máme 1 až 2% vlasů. Taky zase, jak kdo. Telogenní fáze je fáze, kdy začíná dole růst nový vlas a postupně vytlačuje ten starý vlas ven, po vrchu pokožky. A ta nová fáze exogenní je fáze už konečného vypadnutí, kdy vlas vypadne z vlasové pokožky, nebo ho vyčešeme kartáčem, nebo při různém tahání si vlasů. Tato fáze už nebolí, protože vlas už je vytlačen až nahoru a není problém ten vlas krásně kartáčem vyčesat. Tak to jsou jenom ve stručnosti fáze vlasů, které my máme, které se nám za ten celý život tak různě obměňují, tak různě mozaikovitě, aby se právě nedělo to, že nám prostě některé vlasy na některých místech vypadnou více. Každá ta fáze je v určitých procentech, nejvíc teda vlasů máme v anagenní, růstový. Faktory, které my nikdy nedokážeme ovlivnit, to je množství vlasů, typ a barva našich vlasů. Množství vlasů máme už geneticky daný už od narození a nikdy žádnýma práškama, tonikama, ničím nám nikdy v životě právě víc vlasů nikdy nenaroste. Prostě to máme od přírody jasně daný. Ano, je tam výjimka, když prostě někdo ty vlasy třeba nemá, pánové tady začnou často kouty a tak, tak si můžou nechat implantovat operačně tady ze zadní části štěpy a tím si dokážou ten úbytek vlasů, který mají, nahradit. Ale to je takový, jako málo kdo na to jde, ale to je jediná výjimka asi takhle, ale jinak od přírody bez nějakého přičinění lidského takhle nám víc vlasů nenaroste. Takže právě zdůrazňuji, protože někdy si myslíme, že když budeme jíst jako prášky nebo dávat nějaké tonika, že nám jako zhoustnou vlasy. A oni nám právě jako nezhoustnou, protože těch cibulek, těch vlasových cibulek nám nikdy víc nenaroste vedle sebe. Prostě ten počet už je jasně striktně daný. Maximálně nám začnou ubývat věkem. Typ vlasu taky nikdy neovlivníme a barvu taky ne. S barvou, s kterou vlasu se narodíme,
tak ano, samozřejmě v pubertě všichni jsme takový jako skoro blondiáčci většinou, ale tak nějak do puberty to může malinko ještě vlasy většinou se stmavují a zesilují, ale pak už prostě to, co máme, tak to už máme pak celý život. Samozřejmě pokud my si to zase neobarvíme, nezměníme a typ vlasů si ano, kdo má kudrnatý, si je můžeme vyžehlit, napnout, ale to už jsou takové jako zákroky, které musíme dělat. Ale od přírody máme to, co máme a to my můžeme lehce ovlivnit, ale množství vlasových cibulek rozhodně nikdy, jenom tou transplantací. A ještě je zajímavé, že co se jako ovlivní, tak to je třeba, když mě někdo po chemoterapii vypadají úplně vlasy, kolikrát narostly vlasy úplně jiný, jako jo. Já nejsem lékař, takže nevím, co se tam, jestli se tam něco tou genetikou stane, netuším, ale je zvláštní, že ženy, které mají třeba rovné vlasy, tak jim najednou narostou do půl roku třeba kudrnaté spirálky, jako kdyby měly potrvalé, přitom nemají. Je pravda, že to není natrvalo, tak půl roku, tři čtvrtě roku ono to odroste a pak už zase začínají růst vaše vlasy, které jste měli předtím. Ale je to takové jako zajímavé, já si to jako neumím vysvětlit jinak než nějak geneticky, že se tam něco při těch chemoterapiích změní. Nevím, neměla jsem šanci se s nějakým lékařem o tom bavit, ale je to zajímavé, že na okamžik se úplně to, co my nemůžeme ovlivnit, což je ten typ vlasů, který máme už od narození, že se jako takhle dá jako změnit najednou na určité období pár měsíců a pak se to zase vrátí zpátky. Tak to je jenom taková jako vsuvka, co jsem vypozorovala občas. A teď se vrhneme na faktory, které ovlivnit tak nějak můžeme. A to jsou stres, strava, hormony, léky, životospráva a čistá, já jsem tam vsunula ještě teda čistou pokožku hlavy, protože to ovlivnit taky můžeme. Prvním faktorem je stres. Jako můžeme ho ovlivnit? Je to někdy těžký ho ovlivnit, ale můžeme se přestat vyhýbat situacím, které nás stresují, přestat se dívat na věci, které nás stresují. A tak nějak stres k životu patří, takže všichni ho tak nějak máme nadávkovaný. Stresy v práci, partnerské. Ale když už nastane fakt velký stres, ať už je to bohužel nějaké úmrtí, no nechci to ani vyjmenovávat radši, ale prostě takové to je fakt, že to hodně prožíváte a jste úplně vyřízený, tak tenhle stres teda jako můžem si říkat stokrát, že se nemáme takhle stresovat, ale to nejde. Takže si ten stres prostě potřebujeme odžít, prožít a v této fázi, já si to vždycky tak jako like právě říkám jako, nejsem lékař, ale já si vždycky říkám, že prostě když máme takovýhle stres, tak naše tělo prostě potřebuje hodně těch vitaminů, minerálů na orgány, které jsou pro život důležité, laicky řečeno, proto nám je hodně z těla jako odstraňuje tak nějak. A samozřejmě pro to tělo jako vlasy a nechty rozhodně nepatří orgány, které by byly životu ohrožující, takže na ty už se pak nedostane, když je nedostatek a tělo je vyčerpá na jiné jakoby orgány, laicky říkám, nevím, jestli je to dobrý, když ať mi tam nějaký lékař něco napíše, jestli to poslouchá a omlívá z toho. Ale já si to taky laicky říkám a prostě, když máme větší dávku tady toho stresu, tak proto si myslím, že bychom asi měli doplnit trošku nějaké ty vitamíny a minerály, aby se dostalo pak třeba i na ty vlasy a nechty, nebo kdo má větší fyzickou zátěž jako sportovci, to tělo to prostě potřebuje víc, ale jako jo, no, prostě vždycky nejdřív to vidíme, ten nedostatek na vlasech a na nechtech a tam to můžeme zaplať pámu vidět, co ty zbývající orgány, že? Takže asi fakt při stresu prostě nějaké doplňky stravy, jako samozřejmě to není náhražka jídla, jídlo je potřeba, je důležité jako jíst vyváženou stravu od všeho něco, ale když je stres, tak je asi potřeba přidat nějaké ty doplňky, aspoň na to období, než se člověk zase dá víc do pohody. I stres je pro tělo to, že proděláte nějakou dlouhodobou třeba horečku nebo nějakou nemoc, nebo i jsem zažila třeba, když paní měla dvoje antibiotika za sebou, do toho strašné horečky, tak taky vypadalo hodně vlasů. Prostě pro tělo je všechno tohle stres, zátěž, takže tam se bohužel to vypadávání vlasů může projevit. Co je na tom pozitivní, to je to, že u kohokoliv jsem zažila, že fakt ze stresu vypadaly vlasy hodně, ať už to bylo třeba během fakt klidně 3 měsíců, většinou je dobrý vždycky se vzpomenout, co se dělo třeba 4-5 měsíců zpátky nebo půl roku, protože ono se to tak za 3 měsíce od toho stresu to vypadávání vlasů projeví. Ale pozitivní na tom je to, že jsem vždycky u všech viděla, že když se to pak uklidnilo, tak pokud bylo padání vlasů z toho stresu,
tak se to vždycky zase vrátilo do starých kolejí, vlasy zase jako narostly, jenom přečkat to období. A jak se říká, zešedivě leknutím, tak si myslím, že to nejde takhle lusknutím prstu, že zešedivíte, když se leknete, nebo máte nějaký fakt echt takhle akční stres. Ale je pravda, že jsem zažila lidi, kteří měli velký stresy a prostě když jsem je třeba viděla až po 3 měsících, třeba předtím vůbec neměli šedivý vlasy, ani jeden, a za 3 měsíce najednou už prostě úplně tady bílý skráně, těch kontur. Hruza, takže jsem si jako uvědomila, že něco se tam dít fakt musí, že není to, že se šedivěl leknutím teď hned, ale během prostě 2-3 měsíců po fakt vážným stresu, dlouhodobějším, se to stát může, že fakt začnete šedivět. No, takže stres radši odsuneme stranou. Všichni víme, že se mu je dobré vyhejbat, ale je to těžký. Strava je velmi důležitá jak pro vlasy, tak pro celý náš organismus. Takže je super mít stravu vyváženou od všeho něco, co tělu fakt škodí a vlasům teda taky. Jsou nějaké striktní, přísní prostě diety. Je dobré teda, pokud nám víme, že tu stravu nemáme takovou, jakou bychom měli mít, tak pak ano, pak jsem zastánce toho, že by se teda mělo trošku doplnit některé vitamíny, minerály, třeba i aminokyseliny, aby to těm vlasům prostě nechybělo. Pitný režim je důležitý. Taky všichni víme, všichni nedodržujeme často, ale jo, je potřeba, naše tělo je zhodně z většiny procent vody. A když právě ta voda pak chybí třeba u té vlasové cibulky, u toho krevního řečiště, tak to tam jako je suší a nedostává se k tomu vlasu, co by se mělo dostat. Takže proto je i vhodný pitný režim, ale pozor, protože mám pocit, že černý čaj a zelený čaj trošku jako odvodňují. Takže klidně si dávat, ale nepřehánět to s nimi a spíš doplňovat pitný režim vodou. Hormony, tak můžeme hormony tak nějak ovlivnit. Hormony jsou i štítná žláza, takže jakmile lidi třeba začnou mít problémy se štítnou žlázou, tak to vlastně ovlivníme, protože na to můžou dostat nějaké léky nebo nějakým způsobem to s nimi lékaři řeší. Hormony teda taky jako dělají divy jako při mateřství, když jsou ženy těhotné, tak je pravda, že většinou ty ženy mají krásnou pleť, jsou takové úplně no k sežrání, hezké vlasy, najednou se jim jakoby zlepší. A jako slyšela jsem i debatu o tom, že by to mohlo být třeba i zapříčiněno ty hormony samozřejmě. Oni některé ty fáze právě toho vlasu, které se zrovna nachází, tak některé možná zbrstí, tím pádem tolik rychlejc nevypadávají vlasy. Jsou jakoby v té klidové fázi. A tudíž máme pocit, že ty ženy mají najednou víc vlasů a jsou takový lepší, zdravější. Ale asi to může být i tím, že často ty těhotné ženy mají mnohem pestřejší stravu. Protože když chodí do práce, tak se jako, tak jako odbývají a tak. Ale jakmile začnou být těhotní, tak proto miminko chtějí všechny ty vitamíny a všechno to, co by mělo mít. Což by měl mít každý člověk, nejenom to miminko. Ale dost často máme tendenci se odbývat, ale proto miminko už ne. Takže najednou ten člověk dostane tu pestrou stravu, to, co by měl mít. A proto se někdy stane, že i ta pleť, ty vlasy jsou lepší, protože toto tělo dostává a není potřeba to řešit pak nějakými doplňky stravy. Ale pak nastane právě kojení a dost často po kojení ty 3 měsíce začnou, že nám jako to, co se předtím nastřádalo, uklidnilo, tak pak začnou prostě ty vlasy vypadávat docela dost. Bohužel jsem zažila i teda vypadané celé takhle přední vlásky jako od té partie, od ouška dopředu, ale prostě vždycky to narostlo, jo, což je taky pozitivní, že i když někdy to vypadá potom pak děsivě prostě všechno, já mám někdy pocit, že ty miminka, ty matky jako vycucají, jak všechno to mlíko chtějí a ty vitamíny a minerály, tak tím, že nám to zase chybí, nevím, jak je to právě s těma doplňkama, jestli jako, myslím, že toho moc nesmějí, co tak jsem vypozorovala. Takže to asi úplně doplňovat nemůžou, ale asi jako jo, slyšela jsem, že jsou nějaké vitamíny pro ženy v kojení. Každopádně většinou po kojení se ty vlasy vždycky srovnají a vrátí se do normálu. Takže i to, co jsem tady viděla hodně vypadané úplně lysiny, tak se to vrátilo. Takže vypadá to nežím těsivě, ale to je taky jako pozitivní na tom, že se to pak všechno jako vrátí do normálních kolejí. Léky prostě někdy se užívat musí. Takže když prostě lékař řekne, že máte nějaké léky užívat, tak já bych osobně prostě pokud je to nezbytně nutné, se fakt nebránila.
ale když třeba za 3-4 měsíce vypozorujete, že máte pocit, že vám padá nějak fakt extrémně víc vlasy, tak bych to okamžitě s lékařem řešila, protože jsem zažila klientky, které fakt dostaly na některé typy nemocí léky. Bylo to teda napsané i v tom letáku, ale kdo to pro boha živýho čte, ty letáky tam napíšou všechno, a kdyby náhodou. Ale jako pozorovat se, když prostě víme, že jsme nějaký nový léky třeba přidali k těm, co máme, tak si to vypozorovat, a kdyby se něco fakt takhle začalo dít, tak hned jít za lékařem a řešit to s nimi. Oni vám dokáží pak třeba napsat na ten samý problém nějaké trošku jinačí a třeba tam nebude ten problém, že by po nich padaly vlasy. Jako zažila jsem to fakt výjimečně párkrát, ale zažila, že prostě fakt lidem padaly vlasy kvůli tomu, že dostali léky na něco. Dalo se to řešit s lékařem, napsali jiný a všechno už pak bylo v pořádku. Takže se jenom stačí pozorovat a řešit všechno s lékařem. Za páté, životospráva. Všichni víme, že pohyb, omezit alkohol, nekouřit, to všechno prostě tělu nedělá úplně jako OK, ale já jsem názor toho, že ať si každý dělá, co chce, co mu vyhovuje. Některé věci prostě neděláme nebo prostě nechceme dělat, takže ať si každý dělá, co chce, ale prostě to kouření, alkohol, a když se fakt špatně stravujeme a nemáme pohyb, tak prostě to tělo se to odrazí. No. Takže ovlivnit to můžeme. A pak jsem dala šesté téma, a to je právě zdravá a čistá pokožka hlavy. Protože když je čistá, tak je zdravá a hydratovaná. Když udržujeme tu vlasovou pokožku čistou, tak prostě ty vlasy nám vypadávat nebudou. Jako ano, může se zase objevit spoustu i takových právě vlasových chorob. A ani já tomu až tolik všemu nerozumím. Mám nějaký určitý přehled o tom, ale nikdy bych se netroufla někomu říct, že vy máte úplně tohle, nebo to je ještě takových věcí, co člověk ani, jo, všichni znají seborou, všichni znají alopeci, ale tam je tolik věcí, co tam ještě na té vlasové pokožce může být, že a nechám to radši na odborníkách, jako jsou lékaři, a i ty dermotrichologové, ty se už tomu víc zabývají do hloubky, takže i ty si s tím pak umí kolikrát poradit. K tomu udržovat pokožku zdravou a čistou znamená neucpávat nějakými silikony, nepoužívat nějaké fakt agresivní šampóny. Zdravou pokožku můžeme udržovat i masážema, když si uděláme třeba večer u televize nebo při mytí, takovou jako fakt lehkou masáž ty pokožky. A tím právě tu pokožku, to napětí třeba ze stresu, tam uvolníte a to krevní řečiště tam se zase prokrví, ke kořínku kvasové cibulce se dostane zase třeba víc vitaminů, minerály, výživy. Takže ty masáže je dobré občas si udělat. Udělám si jednou za 2 měsíce, dobře. Ale i taková ta minutová masáž při mytí vlasů prostě taky není špatná. Samozřejmě trošku je rozdíl pak, když má někdo extrémně mastné vlasy, tak tam zase ta masáž úplně není tak jako vhodná, protože zase prokrví i mazové žlázky, tudíž toho mazu začnou zase tvořit ještě víc, takže kdo má mastnou pokožku, tak tam bych se tomu úplně nevyhýbala, ale nedělala jich rozhodně tak často. Šampony bez silikonu. Já jako silikony, to je téma, který se ve mně ještě furt neustále... No nejsem úplný odpůrce silikonů, ani jako milovník, a ještě fakt si furt dohledávám různé informace, abych se ukotvila v nějakým názoru, protože dost často kadeřníci jsou úplně striktně proti silikonům, ale já zase jako úplně, jsou různé druhy silikonů, takže já úplně nemůžu říct ještě kam patřím, protože já ještě v tomhle dost nasávám spoustu informací, abych si v tomhle ukotvila jako názor. Ale samozřejmě je jasný, že silikony nerozpustné ve vodě nebudou dobré na pokožku, když už tak je třeba dávat jenom do délek vlasů, ale ne v šamponu na pokožku. Takže šampony bez silikonu schvaluju, ale ty dílky vlasů, no, tomu se ještě radši nebudu vyjadřovat. To někdy ještě, až se víc ukotvím ve svým přesvědčení. A pak také suché šampóny a různá tužidla. Suché šampóny bych řekla, že jsou vhodné jenom občas někdy, ale rozhodně bych je nezařadila do pravidelné rutiny místo umytí, klasického umytí šampónem a kondicionéru. Svědí pokožka, což se často děje, protože jak to tam vysuší, zároveň to pohltí ten mas, tak ale pak zase žlázy mají tendenci, jak cítí, že tam je sucho, zase chtít jako víc produkovat toho mazu, protože mají pocit, že tam žádný teda není a nechrání tu vlasovou pokožku a ten vlas. Takže jako v případě nouze, když víte, že nestíháte, nejde to jinak, tak asi občas ano. Ale dát si potom větší práci s tím mytím klasického šampónu, aby se vám ten suchý šampón podařilo
co nejvíce z té pokožky dostat pryč. Tužidla taky. Jsou tužidla, které jsou přímo jako na pokožku, aby udělali ten objem u kořínku, ale i tak nestříkat asi úplně až na tu kůži. Když chcete extra objem, tak asi jo, ale nedělat to rozhodně taky každý mytí. Já třeba jsem od L'Orealu měla takovýto volume lift a to jsem taky stříkala tak jako ne úplně až někdy, no i když jako jo, někdy na kůži taky. Rozhodně já tužidla používám jen výjimečně, takže kdo chce objem, tak ano, bylo super na objem, ale kdo ten objem jako nepotřebuje neřešit, tak zbytečně tu kůži, ty vlasy nezatěžovat u té pokožky.